Soudní den. Co pak to nechápeš? Všichni byli uneseni mimozemšťany, mimozemšťany. Už není čas, tohle je konec civilizace, jak ji známe. Civilizace, tak jak ji známe. Musíme mít jasnou hlavu a znovu vybudovat svět. Jerry, zlato, celý den se díváš na takové divné pořady. Proč si nejdeš hrát s kamarády? A kam máme jít? Na pláž? Teď tam venku leje. A teď Maligen, pravý bek se hezky uvolňuje, blíží se k bráně. Dělej, běž, no to! Muselo bolet. Co se děje? Můžeme k vám, mám probočený boty. Nemáme vůbec kam jít, naši rodiče už nás nechtějí mít doma. Dobrá, kaktusoví kopáči hrajou proti indiánům z Idaha. Super. Co to tu děláte? Ale okamžitě mi jděte z domu. Hele, Benny, přestaň čučet na déšť a pojď mi pomoct. Ještě musíme namontovat 3 alarmy do konce týdne. Pamatuj doby, kdy nikdo nepotřeboval alarm proti zlodějům. Mohl si klidně nechat otevřený dveře a nemusel ses vůbec bát. Jo, to bylo, než se po ulici začaly potulovat gengy mladých zlodějů. Školní prázdniny způsobují jenom problémy. Mám už pokrk toho deště. Co má člověk dělat, když pořád takhle leje? Zápas v bahně? Strať se, Jerry. Jste mokrý. Teď prší. Proč nejste uvnitř? Hele, podívejte, plachta. Postavíme krytý stadion. Můžeme tam hrát fotbal. Krytý stadion? Jo, postavíme ho. Nemůžeme ji vzít, ta určitě někomu patří. Ne, vyhodili ji do odpadu. Musela spadnout z toho kontejneru. Jo, pojďte. No, stejně nemáme co na práci. Co to děláte? Postavíme stadion. Stadion? A co na tom stadionu budete dělat? Cokoliv budeme chtít. Pojďte, kluci, jdeme. Nemůžete to jen tak odníst, někomu to jistě patří. To jsem říkal taky. Buďte ticho. Navštívíme vás. Co? Polepšovně. Tam letí malí zlodějíčci nám to sebrali. Hele, kam si myslíte, že s tím půjdete? Máte tušení, kolik taková věc stojí? Vidíš, Benny? To je přesně to, co jsem měl na mysli. Gengy mladých zlodějíčků, myslí si, že jim to patří? Hele, věrné, já ho znám, toho s těma zubama a přiblblým výrazem. Zavolám otce. Zabij, až přijdu domů. A to je tvoje vina, ty, hloupej Jerry. A co, když nepůjdeme domů? Představte si, jak budou smutný, když jim utečem. A kde budeme asi bydlet? Ve stanu, přímo v divočině. To bude úžasný. Jo. Pak si budou přát, aby s námi předtím zacházeli líp. Dobře, ty přines stan a za půl hodiny se sejdeme v březovém háji. Myslel jsem, že přineseš pravej stan. Mám ho už od svých 3 let. A navíc sem ještě prší. Uklidni se. Jen si představte, jak mizerně se musí cítit naši rodiče. Jejich malí hošíci zmizeli a už se nikdy nevrátí. Haló? Ahoj, tady Frankova matka. O, ahoj. To je báječný, že konečně vyšlo sluníčko, že? Skvělé, chystám se na pláž. My taky, ale nemohu najít Jerryho. Není u vás? Ne, Frank tu taky není. Právě jsem mluvila s matkou Tomase. Myslí si, že šli na pláž? Dělej, přestaň se vykecávat. Tohle pěkný počasí moc dlouho nevydrží. Určitě později přijde ještě bouřka. Musím končit, mám strach, že přijde bouřka. A abych nezapomněla vytáhnout televizní antenu. Zabalila si balón. Musíš být tam, kde je biznis, Moniko. A biznis je teď na pláži.
Doplň mrazáky zmrzlinou a sejdeme se tam. První pěkný den po takové době a ty se chceš koukat na televizi? Já to suhádla. Je to nuda být na útěku. Nemůžeme něco podniknout. Tak pojďte na pláž. Dojdu si jenom domů pro plavky. Ty jdeš domů? Já myslel, že jsme utekli. Máma nám může udělat sendviče. Dobrý nápad, mám hlad. Nevěřím vlastním uším. Posluš si. Hej, počkejte na mě. Tady taky nikdo není. To je divný. Zkusíme to u nás. Tady taky nikdo není. Cože? Naše rodiče nás opustili. Co když se město propadlo časovou dírou, zatímco jsme byli pryč? Jo, město bylo přestěhováno o 100 let dopředu a všichni dávno vymřeli. A co na to televize? Divný. Už vím, co se stalo. Je to jako v tom filmu. Mimozemšťani unesli všechny lidi na zemi. My tu jediný zůstali. Tak co budeme dělat? Když nejsou tady, tak kde mohou být? Jen doufám, že neprovádějí nějaký blbosti. Nová společnost? Ano. Musíme ji znovu vybudovat pro budoucnost. A teď můžeme se zbavit všech hloupých pravidel, které vymysleli dospělí. Pamatujte, kluci, jsme teď poslední naděje lidstva. Už žádná škola. Můžeme se teď koukat na jakýkoliv video chceme. Bejt vzhůru, jak dlouho chceme. Jo, pojďte do Rojova domu. Sadím se, že má velkou sbírku filmů. To jsem nevěděl, že Roj prodává tolik různých druhů chipsů. A tyhle jsem našel pod Rojovou postelí. Nejnovější filmy. To je boží. Musíme se trochu zorganizovat. Ve filmu se rozdělili na skupinky, aby obstarali jídlo. A vodu. Podívejte, co jsem našel. A nyní nové zprávy s Walterem Biedermajerem. Konečně se obloha vyjasnila, ale tady je upozornění pro všechny milovníky slunce. Než odejdete na pláž, přesvědčte se, že jste zabezpečili váš dům. Gengy mladých zlodějíčků mohou pokazit vaši dovolenou. Ale to nevadí. Farář Dick má širokou hlavu. Jo. Počkejte na mě! Na co potřebuje takovej farář tolik programů? Pojďte, zajdeme do obchodu, došla nám čokoláda. No to mě podrž. Zloději, přímo za bílýho dne. Policii, prosím. Páni, mají to i s příchutí slaniny. To je divný. Zní to jako policajti. Ty jsi říkal, že jsme jediný, co přežili, blbečku. Ale celé lidstvo bylo uneseno mimozemšťany. Právě jsme budovali novou civilizaci. Opravdu? Páčkej, až přijdeme domů. Víš, kolik stojí televize? Neboj se ničeho, postarám se o to, aby vám to zaplatili z kapesního. Ne, já mám lepší nápad. Můžete si to odpracovat. Mám pro vás prácičku, u který se zapotíte. Ahoj, ta nová civilizace se moc nepovedla, co? Dali bychom si třikrát vanilkovou. A víte, že my nemusíme platit? Zmrzlina vždycky chutná líp, když je zadarmo, ne? Uklidni se, Franku. Může být hůř. Může i pršet.
To je potopa. Svět bude teď úplně zatopen. A my budeme jediní, kdo zůstanou na zemi. Zase!